Hezké odpoledne. Vítám vás u přehledu událostí z našeho kraje. Jsou tady minuty regionu. Velikonoční pondělí slavili hlavně lidé na vesnicích. Děti z celého kraje sportovali proti drogám. A fotbalisté Krnova zvítězili v dramatickém utkání na půdě Oldřišova. Včerejší ráno bylo téměř ve všech domácnostech Moravskoslezského kraje stejné. O brzký budíček se postarali někde litry vody, jinde zase levná kolínská, anebo vyšlehání pomláskou či jalovcem. Na severu Moravy, kde tradice svátků jara pomalu mizí, se slaví už jen na vesnicích a navíc v malé míře. V Malých Hošticích u Opavy Velikonoce slaví hlavně kvůli dětem. I 7letá Eliška netrpělivě vyhlížela z okna od brzkých ranních hodin koledníky. Mně se to moc líbí, to honění a předávání vajíček klukům. Eliška se chystala s maminkou velmi poctivě už několik dní předem. My jsme malovali vajíčka a zdobili jsme dům. Velikonoce jsou původně pohanskou oslavou jara. Koledování s pletenými vrbovými proutky má dívkám přinést zdraví a zajistit také plodnost po celý rok. Vajíčko, které koledníkům dávají, je zase symbolem nového života a také nesmrtelnosti. Velikonoční tradice jsou nejlepší. Zbijeme mamku, zbyli jsme Haničku a zbijeme i tety tady na kruháči, že? A pokropíme je vodou? Tradice určitě dodržujeme. Malujeme vajíčka, každoročně pečeme beránka, vyzdobeno máme už dlouho před Velikonocema, no a tak pomlásku jste sami viděli, že tady sousedé taky nezapomněli. V Moravskoslezském kraji se ovšem oslavy Velikonoc pomalu vytrácejí. Ve velkých městech koledníky skoro nepotkáte a na vesnicích se chodí koledovat už jen kvůli dětem a tatínkům, kteří si svátky užívají po svém. Veronika Velcová, RTA, Malé Hoštice. V Ostravě se konal už 8. ročník akce Děti fitness a neb sportem proti drogám, na kterou se sjelo více než 700 dětí z celého kraje. Ty ukázali, že volný čas lze trávit lépe než poflakováním v partách na sídlištích, kde se často setkávají nejen s cigaretami a alkoholem, ale také s drogami. Už 3 roky se tanci věnuje také 17letý Lubomír. V Ostravě se představil se skupinou Funky Beat. Trénovali jsme to asi od září a bych musel vyjadřovat naše city, naše emoce. Svůj volný čas tráví nejčastěji s kamarády. Díky společnému zájmu se dostal do party, která se věnuje raději sportu než poflakování. Jde o vybití celé energie samé ze sebe. Člověk, který tančí a vnímá hudbu, tak vede svět úplně jinak. Na taneční přehlídku dorazilo celkem 764 dětí ve věku od 3 do 23 let. Týmy z Nového Jičína, Ostravy, Karviné, Havířova, Orlové nebo Frýdku Místku soutěžily v 10 kategoriích. Aerobik od 3 let až po 18 let, pak tady byl street dance, hip-hop, objevil se tam i country tanec. V Moravskoslezském kraji se o prevenci v oblasti drog snaží také Renarkon, který každoročně pořádá na severu Moravy více než 35 000 besed, přednášek a akcí, kde mladé lidi upozorňuje na rizika a hlavně důsledky drogové závislosti. O to též ale hravou formou se snažila i tato akce. Tyhle děti, které mají nějakou volnočasovou aktivitu, tak vlastně nespadají jako mezi ty děti, které prostě pak berou třeba drogy. Furt mají jako tu tendenci se něco učit, jako a ten svůj volný čas strávit i tím nějakým pohybem. Nepodporuju drogy. Vůbec. Žádná ani kouření, nic. No vůbec, drogy bych nikdy nebral. Podobné soutěže se konají po celé České republice. Vše vyvrcholí 28. a 29. května v Praze, kde se spolu v tanci a sestavách utkají vítězové ze všech dílčích krajů. Veronika Velcová, RTA Ostrava. Na 58 středních školách v Moravskoslezském kraji dnes odstartovaly přijímací zkoušky. Ty mají formu testů z českého jazyka a matematiky. Přijímací zkoušky probíhají až do čtvrtka. Zápisy dětí do mateřských škol na Novojičínsku jsou v plném proudu. Zatímco loni byly kapacity školek nedostačující, letošní rok by měl být už klidnější. Například v Kopřivnici se totiž radnice rozhodla kapacitu místních školek v porovnání s předchozím rokem navýšit, a to o více než 100 míst. Ostravskou zoo pravděpodobně čeká další přírůstek. U samice tygra usurijského mají totiž nenastalo další období říje a vypadá to, že je březí. Ošetřovatelé to budou s jistotou vědět během května.
Na 8 stadionech v Moravskoslezském kraji se o víkendu hrálo kompletní 22. kolo fotbalového krajského přeboru. Dramatický duel byl k vidění v Oldřišově, kam zavítal vedoucí Krnov. Hosté z Krnova ve žlutém začali v Oldřišově aktivně a už ve 2. minutě je do vedení poslal hlavou Lukáš Mitura. O minutu později měli domácí velké štěstí, když Jakub Šrom nepochopitelně minul prázdnou bránu. Krnov byl ve hře dopředu nebezpečnější a když Lukáš Krčmařík ve 24. minutě obehrál domácího obránce a poradil si i s brankářem Hlaváčkem, hosté rázem vedli o 2 góly. Jenže neuběhla ani minuta. Domácí Michal Jaderný utekl po levé straně a vsítil kontaktní gól 1-2. Ve druhé půli Oldřišov přidal na aktivitě a hosté měli s jeho hrou problémy. V 660. minutě ale domácí hráč zahrál ve vlastní 16 rukou a nařízenou penaltu proměnil Tomáš Hudský 1-3. Oldřišov nesložil zbraně. 10 minut před koncem se prosadil hlavou domácí Rádek. Závěr utkání patřil Oldřišovu, který si vytvořil obrovský tlak. Ten vyústil v 88. minutě brankou, kterou ale rozhodčí kvůli offsideu neuznal. Hosté z Krnova další nápor ustáli a po výhře 3-2 si tak z Oldřišova odvezli všechny 3 body. Výkon našeho vůdce si myslím, že byl výborný, bojovný a určitě si nezaslouží pohrát ani náhodou. Jediná, která má 1000 obyvatel a trápí taky mančák, jak přes Krnova, tak to je pro náš klub to je úspěch. Oni hrali na 5 záložníků, trošku samozřejmě i ten terén tady prostě, oni jsou na to zvyklí, nám to dělá trošku problémy, ten hrbolatý terén, ale říkám, měli jsme už v prvním poločase rozhodnout. A tady je ještě přehled všech zápasů 22. kola krajského přeboru. Jakub Bělák, RTA, Oldřišov. Tolik minuty regionu. Hezký zbytek dne.